Tak, čus, chci jenom tady ukázat, jak jsem vyladil ten mikrofon. Jo. Když budu teď stichat, tak bude slyšet hrozný brum, jak mi tady šumí větráky z počítače. Jo. Tak budu chvilku stichat teď. A tady dole na té křivce bylo vidět prostě tohle. No, to je ten frekvenční rozsah toho. Takže, jak na to? Tady v tomhle tom pluginu, tak dám subtract a tím já dám že on se tam můžu dát, že se dá naučí, že se dá naučí, že se naučí ten šum a on to potom odstraní. Když na to teď kliknu, tak protože mám tu naučenou čáru rovnou, tak on odstraní všechno, takže nebudu chvilku slyšet, ale pak bude jasný, pak kliknu na tlačítko naučit a měl bych být začít slyšet bez toho šumu. Tak jsem kliknul ty myši hodně, tak ještě jednou se to naučíme. Tak, a teď se naučil ten můj šum a prakticky ořezal frekvenčně v tom, na tom equalizeru vlastně si všechno ořezal tak, aby tam nebyl slyšet ten šum. Trošičku mi to změní hlas, ale není to tak špatný. Takže jenom taková krátká informace, jak jsem to udělal. Čus.